Tak taťko, máme všechno? Asi jo, já doufám, že jo. Čau ty lidi. Čau ty lidi. Čau ty lidi. Máme tady Jonska. Jo, jo, připravený. Nespíš ještě? No. Čau. Ještě nespím. Nebo teda spíš už? No, no tak jako, no. Skoro ještě spíš. Skoro ještě spíme, že? Nic, tak je navigačku. 6:30. Chtěli jsme vyjet v 6, ale... No, tak... Ale musím říct jednu věc, kdo nás sleduje, kdo sleduje všechny naše vlogy do Chorvatska, tak vždycky pršelo, nebo byla bouřka. Dnes máme krásně konečně. Jo, ale my jsme se včera s Jendou taky zažili krušné chvilky. To řekneme, takže... no. Vždycky něco, vždycky nějaká sranda před. Jo. Včera jsme se tež vybrečeli, vyvstekali. No, protože samozřejmě, počkej, něco bylo. Až si sedneme, tak to povykládáme. No vždycky, když jedeme někam, tak něco se děje, no. Prostě. Hele, ale už nemůžeš to říkat, protože to už se ty, ten vibe už se s náma ponese potom celou dobu. No, jasné. Takže počkej, zamkli jsme, všechno máme, takže jedem, no. Jedem. Asi máme všechno. Takže nasedat a jedem. Jo, počkej, musím si zložit. Poslechnu si, jestli jede lednička, jede Joni lednička? Jo, hučí. A ty jsi zapl, proč jsi zapl, když tam jsou ty chladici, ty? To nemusíš zapínat, tam není nic. To je jedno, a to máme tam svačinu. To nechlaď teď, to je zbytečné, to bude hučet. Ne, nebude, pustíme muziku a jedem. Na tím hotspot mi pust. Však jede. Tak. Jasné, tak počkej, dáme vejs pod gora. Tak co, připravení? Jo. Připravení děti? Máme hodinku zpoždění, tak uvidíme, no. Ale na to, že jsme to všechno museli tak ještě obstarat a jo. Tak jsme to zvládli, protože jsme stávali v 5, šli jsme spát. Míša šel spát dřív, já jsem šla spát ve 12 asi. Ale to je vždycky úplně hrozné, jak potřebujete jít jako spát a usnout, protože víte, že třeba za 6 hodin stáváte, právě tak mi to tak půl hodinky první nešlo a pak jsem jako usnul, no. No a já jsem se zbudila ve 2 něco, pak ve 3:33. Pak ve 4:14, no. Ale už jsem taky byla taková jako nervózní a říkám, tyjo, začali stáváme. Tak mě ten vejs teďka hodil tam nějakou trasu a vůbec mi neukázal jakou. No a dneska je 3., všichni už jsou dneska druhý den ve škole a my jsme rádi, že nám nikdo nemusí organizovat život, že? Systém ani nic a jo, vyražíme teprve na dovolenou. Přesně, můžeš to tady ukázat, kudma pojedeme. Jsme rádi, že už toho nejsme součástí. Že, Joni? No, přesně tak. Tak, máme z Ostravy tady, nebo z Ostravy ne, tady odsaď pojedeme. Slovensko, Bratislava, kde je to naše Šambatelí? Tady bude Šambatelí, si myslím, no. Tak jedi, natočíme. Zatím jako ještě, i když jedeme, že se už po páté, tak si netroufnu bez navigačky. Určitě ne, jako. Tak ahoj domečku, ahoj Venco, ahoj králiku. Dobro, už jedeme. Za chvíli přijde děda. To máme fajn, protože děda vlastně bydlí tady na konci ulice. Tak, dětičky jdou do školy. A my jedeme za dobrodružstvím. Přesně tak. No, bude to určitě jiné, než předešlé nějaké Chorvatska. To je takové více dobrodružnější. Jedeme vlastně jen na hvar, kde jsme nikdy nebyli. Máme paddleboard vzadu. Je tam, jo? To už nejde. Ne, my jsme ji vypli, protože tam máme namražené ty věci a... No, s tím paddleboardem, myslím si, že to bude fajn, no. Já jsem si to chtěl první. Učil jsem si to, vyzkoušíme a pak když tak koupíme, to bude fajn. Ale je to fajn, je to malinké. Malinké? Ti to je přes celý kufr. No, ale tak na to, víš co, to složíš, že? Mám mají elektrickou kufru k tomu, takže... No, je to zábavné určitě. No, my jsme včera se trošku zmatkovali, že? No, protože já jsem, mě už 2 dny tak jako trošku nebylo úplně dobře. Tak jsem si říkala, ty bohu, snad nebudu nemocná, snad na mě něco neleze. No a včera mě docela začalo bolet v krku. No, mě pak tak kamena. Do toho ještě králík. No a do toho celou dobu je s králíkem klid a včera prostě začala mít nějaký průjem. Takže nevím, jestli to bylo ze stresu, nebo jestli prochladla trošku možná, protože máme někdy otevřené jako přes celou noc okno. Asi jo, možná, je to možná. Možná no. Taky jsem si říkala, jestli to nebylo ze stresu. No, tak jsme se trošku včera chytli z toho nervy, že? A trošku jsme se museli vybrečet. Říkali jsme, že to není možné. Takže už jsem měla nervy, že bude taťka muset s králíkem lítat po doktorech. Teďka jako prostě, no,
Tak jsem si říkala, tyjo, fakt. Já jsem jí uvařila bylinkový čaj. Já jsem myslel, že jsi uvařila. Já jsem si uvařila. Já jsem ji uvařila. A už sračku nemá. Neuvařila se mi. Joni, dívej, tady jsme vždycky jezdili každý na do školy. Do školy. Takže Zelda jsem neuvařila, Zelda je v kleci. Živá. Ale uvařila jsem jí heřmankový čaj na dezinfekci střev a už potom žádný průjem neměla. Normálně žere, je veselá, už tam hrabe. Takže doufám, že v pohodě. Hryzla tě do kolena, no? No a bylo před včerem, protože Hyundai provokuje a... On je škárlý, a co se škárlý, co se rád. Já vím, on je tak škárlý, no. Tam tak jako po to pozlobí a ona ho potom rafne. No, takže tak. Takže tak to je. Ale jinak v pohodě. Takže snad, já myslím, že já budu ready, že budu v pohodě. No minulý rok to jsem taková jako... Nejsem úplně ve své kůži, ale jako není to nic hrozného a není to horší než včera, takže nasadila jsem si už bylinky, lichoušku, vitaminy a hůře to vylečí. Čurací pauzu a kakací a přešel na záchod a protahovací. A jsme vylezli z auta a už je tady horko. Už je tady teplo. Se ještě musím proběhnout. Au! Stoupl jsi mi na nohu. Tak, proběhni se, protáhni, procvič se. Na. Co blbneš? Tu. Na? Jak se tomu říká? Dej. Svíčka? No ale teď jak se dostanu? No to nevím. Tak, to je totiž... Protahovačka? To je totiž moje hodinka ráno, kdy moje tělo ví, že musí jít na záchod, no, víš? Dneska to bylo narušené, že? No tak dneska to bylo brzo, no. Že? Ale já jsem říkala... Já tak brzo nestávám, jako že? Nejdeš tak jako jen. Nejenom, že jsou pět ráno. Více, pan je z vlády. Vajíčka tam dělají. Nechce pan herbaty? Herbaty? Ne, on není herbaty. Počkej. On zapíchnu ty šroubovák. Ale já jsem říkala, že jsem neříkala. Já jsem říkala, že jsme neříkali, že jedem na jeden zatah letos. Jo, no. My nepřespáváme, protože jedem rovnou do Podgory. No. A pak jedeme na Hvau a na Bulač. Ne, na Bulač ne, jdem na Bračné. Já bych řekl jenom ten plán, takže my vlastně od 3. do 7. jsme v Podgoře a od 7. do 15. na Hvaru. Na Hvau. Protože Jonášek, když byl malý, tak jak jsme stáli u Anteho na balkoně, tak Jonášek vždycky říkal, tam je Može a tam je Hvau a Bulač. Tady je tatínek, natáčel a říkal to, no. A pak říkal moře. Pak se další se rok naučil, vlastně naučil se říkat, že pak další rok u moře, no. Tak jedem. A on vždycky tak uvědoměle, moře, jo, moře. Jo. Zavírám, jo. Tak jedem na moře. Tak, další zastávečka. Tati už odepřuje na Chorvatsko, tady ty stromy jsou vždycky. Jo. Teď už jsme teda v Maďarsku, kousek od Gioru. Jo, letí to. Takže teď jsme kousíček od Gioru. No, další zastávka potom bude v Šampateli, tam doberem benzín a dáme si něco dobrého.
ne, hud mám jenom. On byl mokrý záda, že? Jo, má. To tak těšíme, ještě pro děvčata. Co to? Už jsme v Chorvatsku. Tak počkej, tak já se nevím. Tak oni už to asi zrušili. Už jsme v Chorvatsku? No. Jo! No, počkej, tady je Goričan, počkej, tu je Goričan. Ještě 5 hodin. A teď uvidíme, protože my jsme jakoby, oni tam totiž opravovali cestu, my jsme měli jakoby sjet na jiný přechod, ale my jsme tam nesili, protože tam dělali nějaké opravy na cestě a teď nás to přeorientovalo. A vůbec jsme jako nikde nesjížděli a teď jsme se dívali, jako že už jsme... Ale podle mě ne, podle mě už jsme tady. Takže... Takže nic, takže občanky jsme se mohli zapomenout. Vlastně 2 roky nebyli v Chorvatsku a my vlastně tam jedeme teď poprvé, když tam mají euro. A teď jsme vlastně na Instagram tam dávali nějaké fotky a tam se nás hodně, ať dáme nějaké informace, jak to tam je. Tak dáme určitě, určitě. Jak to tam je teď jako s tím... celkově s cenama. S těma cenama. A dále, no. Protože i tak, co jsem se jako bavila s kamarádkama, tak je to takové rozdílné. Někdo říká, že strašně zdráhli, někdo říká, že to je jako no, porovnání no. Stejné. Já si myslím, že to bude místa, jako místo od místa. Místo od místa, no. My to určitě řekneme do videa a určitě uděláme třeba nějaký reels, takový rychlý reel, jako kde dáme nějaký souhrn třeba v obchodě, kolik stojí, co věci. Přesně, protože my nevezeme věci, jakoby od nás nakoupené jenom nějaké, co jsme chtěli, cizrny a takové jako věci ze zdravé výživy a čočky a takové, co si budeme vařit, protože si budeme převážně vařit. Jako zajdeme si, my jsme většinou vždycky chodili, že? Ale teďka se snažíme trošičku i také jako zdravě jíst a nechceme furt chodit po restauracích, takže taky to nakombinujeme. A chceme jakoby ušetřit, aby jsme si to radši užili jinak. Přesně tak. Než to prožrat. Než to prožrat. My jsme vždycky každý rok jsme to prožrali, že? No. Pívá všechno. To je šílené. Probíráme různé věci po cestě. Jo. A říkali jsme, právě jsme to jako i s Jondou tady řešili, že má různé štěstí, že vlastně nemusí teď do školy, protože všichni děti už jsou ve škole, včerejška. Spousta lidí nám to právě píše i na Instagramu. Jsme teprve vyrazili vlastně na Dovču a je to prostě neskutečná svoboda a je to úplně super. Přesně tak. Jiném, že vám vlastně jakoby ten život nediktuje prostě systém, kdy můžete jet, nemůžete jet, že začíná škola, tak už nemůžete vlastně nikam jet. A my to máme prostě úplně super a jsme rádi, že už toho nejsme současně. A strašně moc to přejeme jako všem, kdo si to můžou samozřejmě dovolit, tak to strašně všem přejeme. Jo? Nám je samozřejmě jasné, že si to všichni nemůžou dovolit, že, protože systém, protože o tom bude jiné video, ale samozřejmě chápu, že všichni si to nemůžou dovolit, ale ti, co můžou, tak by mohli, tak těm to všem přejem, no. Protože to je super. Je to a má to prostě obrovské benefity, jo, obrovské to má benefity a hlavně my to vidíme i na Jonim, jo, má to prostě samé plusy ve všech směrech. Jo, je to prostě strašně super, když si to můžete zorganizovat a žít podle sebe. A hlavně máme kolem sebe taky lidi, co mají domškoláky a tak dále a fakticky se potvrzuje čím dál více, my to víme 100%, my jsme přesvědčeni, ale víme 100%, že to má jenom samé plusy, jak pro ty děti, tak pro ty rodiče a celkově, jo. My jsme nenašli vlastně žádný mínus ještě, no. Ne, vůbec. A myslím si, že ani nenajdeme. Ne. Nebo ne, myslím si, ale vím to 100%. Přesně tak. Takže to jenom tak, že jsme se o tom povídali. Jo, kecáme. Protože samozřejmě se to teďkom nese ve všech zprávách, prvňáci si šli do... prostě do školy a zase nový školní rok a na Instagramu je toho plno. Jo. Je a my jsme tak prostě... A my jsme tak jako volní, nebo tak prostě úplně, to je takový pocit blaženosti, že prostě z toho nejsme součástí a jedeme si to po své. Tak. Teď jenom taková vsuvka. Taková vsuvečka. My takové vsuvky budeme dávat během vlogu. Chtěl jsem říct vlogmasu, nevím proč. To ne, jako... Ty už myslíš na
vlogmasy, taťko. Jo, no, no. Taťka už myslí na vlogmasy. Jo, jo. Proudili na dobu. Ježiš, no. Jo, jo. Ale je to hrozné, my se budeme vracet, ty úplně polovina září a jako fakt se na ty vlogmasy už budeme chystat zase. A teď jsme to tady nakousli, a lidi už se zase budou to, už se zase budete ptát, budou vlogmasy? Protože to ani já nevím vlastně. To neví nikdo. To neví nikdo, to se uvidí. To se uvidí. Jako každý den asi ne, ale nějaké možná, jo, no uvidíme, u nás je všechno možné. Jo, jo. Prostě, my jednou řekneme, že ne, a pak se rozhodneme, že jo, že jo, no. A pak zase se rozhodneme, nebo řekneme, že jo, a rozhodneme se, že ne. Přesně. To je prostě podle cítění, vnímání, podle vibe prostě. Rozpoložení. Rozpoložení. Až jo, takže. Jo, jo. Takže tak. Máme teďkom oběd nebo svačinku. A říkali jsme, ještě potřebujeme už nutně ten obyt nějak. Jo, no. Takže já bych tady potřebovala mít tak jako stoleček. Já bych se to mohla tady všecko nachystat, připravit. Takže tady Míšu krmím. Tady taky Jondu taky tady krmím, hladové krky dva. Okurku. Okurku, okurku. Počkej, teď nevím, jo, tady okurkána. Tak. My samozřejmě bychom si mohli zastavit, že jo, jako jo, ale my zastavujeme jenom spíš jako na čurání. My nezastavujeme. Máme zpoždění, my nezastavujeme. Takže už chceme mít tam zavčasu, ať ještě něco stihneme. Nechcem ztrácet čas. Takže my zvládáme všecko tady. If I could hear my father's voice, he would tell me to move on. Jo, přesně. Tady můžeme projít kolem. Říkali, že jsou ty záchyb na těch vrčíkačních placonech. Jo, no, to je novinka, to tak nebylo, že? No, to jsou všude dané ty zvuky kezdy vlastně a stojí to... Euro. No. No, 25 korun zhruba, no. My jsme tady sjeli z dálnice, směrem na Podkoru. Trošku vyvětráme. A jdeme zaplatit mýtné. Za 37 minut už budeme na místě. Jo. Ahoj, muže. Ahoj, muže. Jo, jistý Jonda. Dva. Jedna. Tak, už jsme tady před ubytováním a začalo pršet. No. A trošku tady byl problém s parkováním. No, ty vole, že je strašně malé místo a máme velké auto. Tak si musíme nanosit věci a jít to přeparkovat. To nám pán tady ukázal. Mám starchový motek, nebo? Ne, vysuj se. Tak, my to tady nanosíme, vytáhni si husu. Víš co, ty jdeš si to do postýlky? Je, tady máme to fajné. Tady budeme spíjet to. To všichni tři, že? To je fajné. Pojďme si to tady ty věci. Kde máme kuchyň? Kuchyň máme tady. Vidí. No, malinká, to stačí. Vidí kuchyňka. Aspoň nemusíme moc uklízet. Máme tam. Počkej, Joninku, nechej to teďka, jo? Já se tady jdu na záchodu utestovat. Tady máš záchod. Tak, sprcháč bez plenty, což je super. Protože vždycky tam byl takový ten závěs a taťkovi se to vždycky nalepilo na zadek, když tam plesl ten závěs. No vždycky tam byl závěs místo toho, pamatuješ, jak jsme to měli u Lily? Ty si to možná nepamatuješ. Ne, u Lily se to fakt... No takový plastový závěs. A to budeme mít tady někde nachystané, víš? Počkej, tady máme ručníky na... Ty jsi mi to dones všecko? No. Díky. A to tam nechám ty věci, co tam nepotřebujeme. No však teďka. Jo. Klobouk. Jonda už je otestovat záchod. Jo. Říkám, že tam není plenta, že se ti to nebude lepit na zadek. Jo. To mají pěkně, to mají tady zrekonstruované, no. Fajné. Tak. A máme tady úplně velkou terasu. Krásně, úplně super, jo. S grillem. S grillem, no. Můžem grillovat tady ryby. Tady třeba zavírat, ale, protože... Budou komáři. Nás sežerou. No, ta je super, no, ta teraska. No, však jo. Teď to pršelo, prosím tě, úplně teplý déšť z nebe. Říkala, že tady je šílené počasí. A bouška je, no, trošku. Neboj.
Ale tady je nad náma jasno, Joni, to je nad těma horama, víš? Tak počkáme v klidu, prosím tě, co, úplně. No. Co jsme přijeli? Teďka, co jsme přijeli, tak slyším a já jsem dal tady, ještě si dala... Jo, že mám kalhotky jenom na sobě. Já jsem tady položil tašku s jídlem, no a ona jako spadla a ve všech, ten olej se tady rozlil. Já jsem nový olej z ústu. Ten, jak on se jmenuje? Ani nevím, jak se jmenuje, ty bohu. No to je jedno, no. Tak super, máme to tady celé. Tak jdeme uklízet, no. Poslakané, rozbité. Tak je na tom nehadu dneska. Už na prd. No. Střepy přinažejí asi štěstí. Asi. Mějte se. I co ti je? Já jsem nevěděla, že to není zavřené. Hey, no comment jako. Hey, no comment jako. Tak to je masakr. Dobré, tak vyjdem uklízet, no. Vyjdem uklízet. My se možná ozvem z promenady, no. Víš proč? To je totiž celé mastné od toho. Aha. A to nebylo zavřené. Dívej se, to prokluzuje. Aha, to prokluzuje. No, takže no. To zase nebyla moje chyba. Takže jako. Vítejte na dovolené z The Angels Family. Bude to asi velká zábava, bych řekl. Proč se nepřejmenujeme rozbitý olej? Co? Přejmenujeme se rozbitý olej. Rozbitý olej. The Angels nebyli, ne? Jo, no. No, tak jdeme na to. Tak my už jdeme. Jsme to tam pouklízeli, já jsem to tam musela povytírat celé. Randa, ty už by rovno mohly být dole. Spocená jsem úplně celá, ty vogo, až na prdeli. Ale je teplo, je úplně fakt super. Už by hodit je horko úplně. Takže budeme zase tady šlapat schody každý den. Jo, tady jo, no. A to jsou brutální. A já vůbec vlastně nevím, kde my vyjdem. No, my jsme tady u toho přístavu, že? Vlastně. No, tady je nějaká restaurace dole. A tady je vodní polo. Jo? Vodní polo. Takže my si jdeme někam sednout na jídlo a... Ale já se si ozvem si. Jo, my jsme tady, já už jde jsme. U těch jachet. U jachet? Aha. To je klid nějaký. Jo, jo. No, ale já nevím, jestli nám dají někde něco ještě na jídlo. Uvidíme, asi jo. Chorvatsko, jupi. Je poslední skoro. Někdo tu je? Jo. No, vlastně jo, aha, jo, jo. Ta promenada, že? Živím. Ty vogo, to bude neuvěřitelné, že už jsme tady. Jo, no. Mě se chce vrátit, mě tež. Mami, ale stalo to za to, že si to musel utřít. Takže my teda jdeme. Hej, že my vždycky musíme mít nějaký extrém, že? No, to je zajímavé. Šíré moře, krása. Takže... Hlavně, že jsme v pořádku dojeli. Jo, jo, jo. Zdraví a... Všechno ostatní je. Teďka hlavně do mě, Joni, nedrkni, ať mi nespadne ta kamera do té vody. To by nevyšlo v okno. To by bylo super, no. Takže my jdeme a nebylo. Ještě něco natočíme z promenády a potom... Nebylo už, tam je už... Potom na jídle. Takže já si... Moře! Je tady, jo? Je tady. Jo, tady, pojďte. A jako voli, to víš, že bude teple. Pan říkal 27 stupňů. Je teple? Všude už mají pozavírané, jakoby, že nevaří. Takže, kde seš? Že nevaří, takže akorát jedno jediné okno, co dělají jako hranolky a takové ty. No, tak já si zajdu na hranolky. A to se mám tady, já nevím. No, to co bude štít? Dneska taková nouzovka. Natíhej mu ty nugetky, no? Mám jedná večer, ty jo. No, pasat, no. Teď jsme tady zrovna na pláži u Medory. Tady šli zkontrolovat. Yeah. Tak, je 12 hodin už v noci. My jsme nakonec si museli udělat svoje, protože... Už nám nikde nic neuvařili, ani žádné zbytky už nezbyly. No, nic, no. Takže... Klima. Teďka tady jíme na terase.
A udělala jsem kuskus jediná zachrán, co jsme měli nakoupené od nás. Jinak Míša zítra musí zajet nakoupit, protože jsme nakupovali všecko. No a zítra vám prozradíme ohledně cen, protože to jsme docela překvapení jakoby z cen za jídlo, no, co jsme se tak jenom jako mrkli. Jakoby jsme překvapení jakoby ve špatném slova smyslu. Jako, no, docela husté. Protože jako, jsme si chtěli dát hranolky a zjistili jsme, že za ty 3 porce bychom tam nechali 600. 600 za hranolky. Za hranolky, jenom hranolky. V takovém fast foodu, kde jsme kdysi občas jako něco si dali. Tak hranolky, jakože kdybychom aspoň chtěli se sýrem ty hranolky, jo, tak 8 euro a no. Bez sýra 7 euro nebo tak nějak. No, jako úplně brutál, masaker, jako brutál, no, brutál. A co jsme se tak vydívali v restauračkách, tak docela taky, no. My už to dneska ukončíme, jdeme se najíst a zítra vám povykládáme více. Jo. Stejně ono jako, my jsme s tím tak trošku počítali, protože ono jako stravovat se prostě 14 dní v restauracích jako kdysi, není úplně optimálka, takže my si budeme dělat svoje salaty a tak dále, prostě zdravě, no. Takže... Tím se pozatočila hlava teď. No, takže se s tobou trošku hektické spíš konec, než začátek, no. Ale tak jako dobré, no. To bude. Ale jsem v pohodě takhle. Jako já tak cesta, apartman je pěkný, čistý. Jo, je to tu super krásné. Naolejovaný. Na to protože nenaolejuji Julie. Já. Jo. Tak vy zavřete tlamičky a papejte. Tak čau zítra. Čau. Čau. Ahoj.